Hey, Baja. Hi. Or should I call you Tarun Matara? Baja is good. For now. What's wrong? Whoever captures Jalandhar Temple will lead the Golden Path. The future of Kirat is at stake, and I'm caught between Amita and Sabal. You've seen them fight. You know how they are. Amita wants to destroy the temple. She says that this will free the women of Kirat and break us away from outdated traditions like the Tarun Matara. I thought Tarun Matara was a good thing. Sabal thinks it is. If he captures the temple, he'll complete the ceremony and make me Tarun Matara. He says that embracing our traditions is what will make us stronger. And what do you want to do? I want to free Kirat. But I can't choose on my own. Amita and Sabal will never agree, so this leaves you, RJ. You've made a difference here. The Golden Path will listen to you. But you have to understand that whoever you back at Jalandhu will become the unquestioned leader of the Golden Path. And once Pagan is defeated, they will control Kirat as well. Takže máme tady zase samozřejmě Far Cry 4 a já se vítám. Doufám, že se vám tato série líbí a jdeme pokračovat. Máme tady výběr s Amitou a Sabalem. Opět si zase musím vyslechnout oboje verze. Padre told me about your plan to take down Jalandhu. This isn't just about destroying the temple. This is about sending a message to everyone. It's a new day for Kirat. We're no longer shackled to the past. Without the Tarun Matara, we will expose Sabal for what he really is. A simple-minded fool squatting on ruins. We'll take everything valuable so we can melt it down and sell it. But the temple itself... I want you to crush it. Into dust. Takže Amita je prostě jednoduchá. Prostě mám ten chrám rozsekat na kusy. Co řekne Sabal? Sabal. I hear Amita is ready to move on Jalandhu. That ignorant bitch! It's bad enough having Pagan destroying everything. Now she wants to do his job for him. I'm done with her. I can't tell you what Jalandhu means to Kirat. What it means to Mohan. He's proud of you, you know? We're taking the temple. We're cleansing Badru. We're uniting the people under the light of Kira. To Sabal se stane vůdcem Zlaté stezky nebo Amita. A teď si vyber. Oba jsou natvrdlí. Ale chrám se měničit nechce. A Kirátu se tam... Nevím, minul jsem dělal pro Amitu. Teď to uděláme pro Sabala. Jdeme zajistit ten chrám. Počkej, ten chrám je tam dole, no? Tam budeme za chvilku. Já
jako musím objíždět, to nejde jako se tam dostat obyčejně normálně. Čekám, kdy skončím v té vodě, jo, za tohle jízdou. To musím celý v oběd? To ne, já to jebu, já to objíždět tady nebudu. Jsem jen zvědavý, co je v té vodě zač, nebo co v tom plave. Dokáže mi to tam ukázat? Ne, dobrý, nic v tom. Podle tohle tam nic se plave, tak jsem zvědavý, když tak něco hryzne. No, maximálně mi se žene člun. Takže mám zeškodnit bomby. Máme tady snipera. A musím se zbavit ještě člunu. To je fakt výborný, jako kdyby nestačilo, že tady jsou tři poplachové zařízení a nevím co všechno, ale... Tady je někdo, kdo mě vidí. Já se potřebuji dostat k tomu poplachovýho zařízení. Co nejvíc potichu. Tady tak už to potichu nepůjde prej. Tak jsme si s tou udělali Call of Duty, boys. Doufám, že jste šťastný. Childlandu. Pojď, berem. Já to beru vážně. Já to beru vážně. Beru to vážně, já nevím co se to... Počkej, tady ještě helikoptéra. Jako to už vám jebe, ne? Trošku. Už je trošku moc. Jako tam mě najitovala jak svině. Svině jedna z techni, vole. Mám 3 minuty lidi, to je ještě dost, pohodě. Asi tady dám ještě jeden bomba, jste v pohodě. Vůbec mi nechce bouchnout nějaká bomba, to je úplně v klidu. Tak, musím se dostat nějak do toho chrámu a vypnout ty bomby, jdem na to. Fakt super. Nemám čas, brácho. Kde je ta bomba? Jedna je deaktivovaná. A kde je ta druhá? No neříkej mi, že je někde pod vodou. No to víš, že je někde tady pod vodou schovaná. Blížím se k té bombě. Proč, kde je ta bomba? To je fakt super, to jsem fakt potřeboval. On je nesmrtelný na té lodi, aha, výborně.
Mám ještě 2 minuty, lidi, to je celkem fórový čas. A mě už došly náboje. Dobré, tak není to úplně pohodový čas. Minuta. Vole, skoro jsem zdechnul. On je to tamhle nahoře, už to vidím. Už se k tomu dostanu. Musím rychle na střechu. Minuta 20. Pohodě. Vykyduj všechny nepřátelé. No, jasně. Jdu zvykledovat teda všechny nepřátelé. Když je najdu. Podle všeho je někde tady. On je asi v podzemí, co? Dobré, tak se nebudu dělat za ním do podzemí. On týpek neví asi, co se děje. To bylo jednoduché. They mean to take back the temple. Get ready for another fight. Soldiers coming in from the west. Ubraňte chrám Yalendu. A OK. Já už se nedůvám to přichystat. Aha, já tu mám nahoře kulomety. Dobré vědět. Jako to je jako celý, jo, tak to já nemám problém s těma dle sekvencema. Sekvence mám rád. OK, tohle je lepší. Ty krása, tak tohle mám rád. Tohle jo, tohle je jebička. Tohle sekvence miluju. Bylo všechno? A tam ještě. Zase? To je v pohodě, tady mám. Tady mám jenom... Tady to podání nabiju a jedem. Padni k zemi, ti říkám. Tak jo lidi, takže já jsem tady v situaci, že jsem skoro mrtvej, nemám injekce. Musím se healovat. Trošku jsem to tady zeklidoval a... A dosti! Pomrdě stranej, jo. Okej. Praise Kira. I thought Amita was going to get there first. Can you believe she was going to stop Badra from fulfilling her destiny? She can't stand between the gods and their people. This arrogance will be her downfall.
Sabal vede zlatou stezku. Nice, pěkně. Dobrý, já, jako to byla taková mohutná vejška, že jsem z toho normálně umřel, jo. A to je všechno. Tak to jsem rád, no. Tak jestli to je všechno, tak já se s vámi také loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že jste like, obě a sdílení. A u dalšího videa se uvidíme. Zatím. Čauko. Nezapomeňte se podívat na moji Facebook stránku, na moji sociální síť a nezapomeňte nás like. Po příkladě se podívejte na můj Twitch. Pokud nejsi ve skupině na Steamu, tak se přijde. Pokud ti nemáš ještě odběr, tak co tady sakra děláš? Ještě krucinál. Dělej, makej, mačkej to tlačítko, jak můžeš. Pokud chceš vědět moji aktivitu, nezapomeň mačkat zvonek.